Ahoj, chceš se stát aplikací dne a být featurovaný na home screeně Apple? V tomhle videu se podíváme na to, jak jsme se my z WozHealth stali aplikací dne letos i loňském roce. Ukážeme se na jednoduchý návody, tipy a triky, na co všechno Apple kouká a jak i ty se svojí appkou se můžeš dostat na home screenu Apple. Tak jdeme na to. Ahoj, já jsem Jirka Diblík, zakladatel aplikace WozHealth. Aktuálně máme něco přes 3,5 milionu uživatelů po celém světě a v tomhle videu vám chci ukázat jednoduchou cestu, jak my jsme se stali aplikací dne a jak každý z vás může dostat aplikaci na home screenu Apple a získat tak ohromný reach a získat nové uživatele do své mobilní aplikace. Naše appka se poprvé na home screenu App Store dostala v roce 2021. Ve chvíli, kdy jste featurovaný, tak získáváte několik tisíc stažení a vlastně i několik desítek, možná stovek tisíc impressions, když noví uživatelé vaší aplikaci uvidí. Opravdu dlouhodobě vnímáme, že traffic, který dostáváme do aplikace právě z App Store, je ten nejkvalitnější a nejlepší konverzní poměry z instalace do platících zákazníků. A ten návod, jak se dostat na App Store, je úplně jednoduchý. Stačí jít na ten web a vyplnit formulář o vaší aplikaci. Já když jsem byl na WWDCčku v loňském roce, tak jsem se bavil s expertama z Apple. Čte to někdo ty formuláře, protože já když někdy vidím takovýhle web, tak si úplně řeknu, tyjo, to asi nikdo nečte. A oni mi říkali, my opravdu jako čteme každou single application, takže nebojte se a dávejte nám o sobě vědět. Co my od té doby děláme? My každý měsíc jako firma zasíláme vlastně nějaký sumary toho, co jsme vytvořili a jak jsme se vlastně posunuli v samotném produktovém vývoji. Ten tým od Apple každý den prochází tyhle applications a ty nejzajímavější příběhy dostává ven a tým Apple chce podporovat vývojáře, kteří jsou nadějní a vytvářejí zajímavé produkty. Takže to hlavní je posílat pravidelně applications do tohohle formuláře. Návod číslo 2, co jsem vlastně já ještě udělal, abych podpořil celou tuhle aktivitu, tak jsem si na LinkedInu našel vlastně lidi přímo z Apple, kteří mají na starosti App Store. Kdo přesně to je, to vám neřeknu, to je váš domácí úkol, abyste si tyhle lidi našli, není to až tak těžký. A těmhletěm lidem jsem vlastně napsal hodně osobní zprávu, dokonce jsem napsal i jeden dopis, abych jim dal vědět o tom, co ve WozHealth děláme a že bychom potřebovali pomoct dostat naší story do celého světa. Šlo tu všechno jenom lidi a chtějí podpořit nadějné aplikace, takže třeba se na vás usměje štěstí, odepíšu vám, dají se s váma telefon a vy můžete nasdílet a prodat ten příběh vaší aplikace. A třetí a poslední a možná ta nejdůležitější oblast je dělat skvělý produkt a mít dobrou retenci. To hlavní, na co Apple vlastně kouká, je, kolik má vaše aplikace už uživatelů, jak rychle roste, jakou má retenci, jaký má subscription rates, kouká vlastně na všechny ty metriky vaší aplikace a i tohle je jeden z důvodů, podle kterého se rozhoduje, jakou aplikaci bude promovat na App Store. V tomhle videu jsme se podívali teda na tyhle 3 jednoduché poučky, jak se stát aplikací dne. Pokud vás zajímaly jakýkoliv dotazy, moc rád vám na ně odpovím, napište mi to dolů do komentáře a pokud tě baví startupy, technologie a mobilní aplikace, dej mi odběr a u dalšího videa se na tebe budu těšit.